Moje jméno je Petra a jsem moc ráda, že se i takhle během léta slyšíme u knižního podcastu Zazí v metru. Dneska potěším milovníky letních odechovek, protože jsem si vybrala nedávnou novinku, která je podle mě na deku jako stvořena. Zároveň si ale teda nejsem úplně jistá, kolik svých posluchačů tím svým dnešním výběrem namíchnu protože jsem si zvolila snad nejkontroverznější autorku v tom našem českém literárním rybníčku. Radka Třeštíková totiž budí tolik vášnivých emocí, jako snad žádnej jiný spisovatel na světě. A to mě na ní docela zajímá a baví a proto vám o ní dneska něco málo řeknu. Mým dnešním tématem je román s názvem Kde jsi, když nejsi od český spisovatelky Radky Třeštíkový. Jméno Radka Třeštíková zná snad úplně každý čtenář v téhle republice. Nicméně pro pořádek připomenu, že Radka je původním povoláním právnička. Její první román Dobře mi tak vyšel v roce 2014 a od té doby jich napsala už celkem osm. Já jsem Radku četla vždycky, nebo abych teda byla úplně přesná, objevila jsem jí na její třetí knize s názvem Bábovky, který vyšly v roce 2016 a ta mě před těmi sedmi lety hrozně nadchlatím že v ní autorka nabízí různé pohledy více osob na stejnou situaci. To je samozřejmě literární postup, který už dneska známe, teď už je to poměrně běžný a v knížce to vůbec nikoho nepřekvapí, ale já jsem se s tím v bábovkách setkala úplně poprvé v životě, takže určitě chápete, že tehdy to pro mě bylo naprostý wow, úplně zjevení a já si živě pamatuju, jak jsem o tom tehdy každému nadšeně vykládala. Takže jsem si pak načetla zpětně i radčiny starší knížky Dobře mi tak a to prší moře. Ta druhá zmíněná se mi teda líbila víc a pak už jsem četla všechno hned, jak to autorce vycházelo. Její další romány Osm a Veselý už mě teda ničím zas až tak neohromily. Byly to takové příjemný odechovky ve stylu neurazí nenatchne, tak nějak mi to jako proplulo hlavou. Bylo to příjemný čtení, ale žádný mimořádný zážitek mi to nepřineslo a já jsem si vlastně po těch letech začala pomalu říkat, že už jsem asi z Radky Třeštíkový možná čtenářsky vyrostla, jakkoliv to teda zní nabubřele, no, ale tak prostě takový pocit jsem měla. A že si radši začnou zase hledat jiný oblíbený autory. Jenže to jsem netušila, že Radce vyjde knížka Foukneš do pěny, která naprosto rozbije veškerý moje smýšlení o ní, jakožto spisovatelce. A že se tím zase zpátky připoutá veškerou moji pozornost a to ještě v mnohem větší míře, než kdy předtím. Foukneš do pěny je podle mýho názoru skvělý román a úplně jiný než ty předchozí. Najednou se v tom radčiným psaní objevil neskutečný drive a jiskra a příběh je v té knížce neuvěřitelně promyšleně poskládaný z dílků, který k sobě na první pohled vůbec nepasují. A to mě na té knize strašně bavilo. Je to příběh Vladiny, která si v sobě nese spoustu nespracovaných traumat, jak z dětství, tak i ze svého dospělého života. Jednoho dne to prostě neunese úplně se sesype. Udělá něco, co teda nemůžu prozradit. To by byl spoiler, protože to se dozvíme až na konci, přestože chronologicky se to odehrává už na začátku. A pak vezme Vladina manželovo auto a jede na zdařbu Evropou. Vůbec neví kam, hlavně pryč od svýho života. Podle mě je tenhle ten text nadprůměrně dobrý, perfektně postavený, a je hrozně rozháraný a chaotický, ale přitom na konci dokonale dává smysl. A veškerý ten bordel, co má rozbitá Vladěna v hlavě, do sebe nakonec úplně perfektně zapadne, jak skládačka. A já zůstala jenom ohromeně zírat, jak ta autorka dokázala dát dohromady text, který svojí chaotičností a zmateností tak dokonale reflektuje emocionální stav hlavní hrdinky, která byla úplně rozsekaná na kaši. A přitom to není změť nesmyslů halabala nakupených na sebe, ale fakt to do sebe na konci perfektně zapadá. Asi týden na to, co jsem to dočetla, tak jsem si to dala ještě v úplně čerstvý audioverzi, která zrovna vycházela. Čte to Jana Plotková a je to ještě mnohem lepší, než to jenom číst. Fakt, foukneš do pěny vám opravdu vřele doporučuji, ať už v papíru nebo do uší, protože podle mě je to nejlepší kniha Radky Třeštíkový ever. Na sítích jsem se setkala s různýma reakcemi na tenhle v pořadí už šestý román Radky Třeštíkový od superlativů až po obrovský zklamání. A sama za sebe jsem si v tom vysledovala takový pravidlo, že nadšený faninky radšených předchozích knížek Pěna zklamala, protože na ně byla až moc chaotická. A naopak ty čtenářky, které už se u předchozích knížek trochu nudily, protože jsou takový, řekněme, moc normální, tak ty naopak pěna hrozně nadchla. A já si úplně živě vybavuju svoje dojmy, když jsem to dočetla a doposlechla, tak jsem si říkala, no páni, jako tohle se přece nedá napsat jen tak z hlavy, takovýhle emoce se nedají takhle natvrdo napěchovat do slov pokud člověk sám něco takového neprožije. Ta Radka prostě musí mít nějaký rodinný trable. To není možné jinak. A v té době byla rodina Třeštíkových pohromadě. Nic nenasvědčovalo tomu, že by Radka prožívala tyhle věci, co vladěna v pěně. Ale po nějaký době pak oznámili Třeštíkový rozchod. A já jsem si vlastně hned vzpomněla na tyhle moje myšlenky, co mě napadaly po dočtení pěny. Takže já si myslím, ale to už je teda jenom čistě moje spekulace a můj osobní niterný dojem, prosím vás. Já se s Radkou osobně neznám a nevím o ní nic, co se ke mně nedostane letmo a zprostředkovaně přes média. Ale stejně mám dojem, že z jejich knížek tak nějak čtu její vnitřní rozpoložení. Ona sama přiznává, že její texty jsou částečně autobiografický a že má v hlavě taky takový chaos a nejlíp se jí údajně píše, když to bolí, když prožívá něco bolestivého. Ale uh, jestli má nebo měla v hlavě takový chaos a byla vnitřně tak rozbitá, jako vladěna z Pěny, tak um, to teda musel být opravdu emocionální nářez. Teď bych se krátce zastavila u toho svého úvodního tvrzení, že Radka Třeštíková budí vášnivý emoce víc než kterýkoliv jiný spisovatel. Na světě si troufnu tvrdit, protože já fakt neznám nikoho, nad kým by lidi takhle bouřlivě debatovali. Myslím, že je teda určitě na místě zmínit, že knížka Kde jsi, když nejsi, od té doby, co začátkem června vyšla, tak vytrvale útočí na první pozice prodejních žebříčků, takže fanoušků má autorka nepochybně dost. Jenže, ona se celkem nekonformně prezentuje na Instagramu a bulvar si ji možná taky proto, nebo nevím proč, ale prostě vzal si ji trochu na paškal, takže ona má i velkou řadu věrných hejtrů. No a hejtři jsou samozřejmě slyšet o něco víc. A já jsem zaznamenala na sítích, že existují určité skupiny nebo bubliny, řekněme, ve kterých je tak trochu módním sportem hejtit Radku Třeštíkovou, aniž bych třeba čet její poslední knihu, protože jsou přece všechny tak blbí, že je to pod mojí úroveň to číst. A dokonce se mě několik lidí úplně vážně s despektem zeptalo, jestli jako já fakt čtu třeštíkovou. A já jsem vám v tu chvíli najednou měla snad chuť se i zastydět a vzít to svoje přitakání zpátky, abych tím snad sama sebe nepostavila do role nějakého intelektuálního outsidera nebo co. Takže takovouhle sílu tenhle názorový prout má. Nebo aspoň já to tak teda vnímám vždycky, když mě tenhle ten prout tak trochu lízne přes kotníky. Ale naštěstí mě teda sebou ještě nestrhnu. A znám pár takových hejtrů, co vysloveně netrpělivě čekají na každou radčinu novou knížku. Dokonce jsem se setkala i s tím, že když autorka sama zveřejní na Instagramu nějaký úryvek z knihy, tak to tyhle lidi postují do svých storíček s komentářem, jako chtěli byste tohle číst, a já teda fakt ne. A stejně pak pro tu knihu běží hned ten den, co vyjde, aby si ji přečetli mezi prvníma. A na sítích se potom mohli prsit názorem, že to ta Třeštíková zase nedala, že je to blbý až na půdu a že jsme to přece všichni věděli předem. Tak já se vlastně už nějakou dobu zamýšlím nad tím, proč to tak je. Literatura je přece věc vysoce subjektivní. Někomu kniha přinese skvělý čtenářský prožitek a pro jinýho je ta samá knížka škvár, ale pro boha, když se mi autor nelíbí, tak mě přece nikdo nenutí to číst. A já jsem se na Instagramu s několika takovýma hejtrama bavila, protože jsem tomu opravdu chtěla přijít na kloup. A vlastně mi z těch diskuzí vyšlo najevo, že jí lidi, některý lidi nedokážou odpustit uh, její mediální obraz, který je jim vrcholně protivný, že je to vlastně takový trest, takový lynč. No a to vlastně přijde trochu mimo v dnešní liberální době, kdy všichni hlasitě křičíme, že každý si může žít podle svýho, že my nedokážeme odpustit 40-letý spisovatelce, mám mě dvou dětí, že v sobě najednou vzkřísí takovou nálož sexepílu, jakou prezentuje na svém Instagramovém profilu. Takže pak logicky ty její knížky dostávají ještě mnohem větší nakládačku, protože si na nich tenhle typ lidí vybíjí frustraci, která je ale ve skutečnosti namířená vůči autorčině osobě. Jenže se to schovává za knižní recenze, protože je to jaksi vznešenější forma kritiky, že jo. No, ale tak dost bylo hejtění hejtrů. Pojďme se konečně podívat na tu novinku, co v těch minulých dvou měsících budila takový emoce. Kde jsi, když nejsi, je příběh Dagmar, dáši, manželky a matky dvou dětí, která má zdánlivě skvělý život. Na první pohled funkční manželství, netrpí materiální nouzí, ale vnitřně šťastná není. Jak se postupně ukáže, tak manžel je tak trochu tyran a sebestředný manipulátor, který sice dášu a celou rodinu bez potíží uživí, ale nezapomíná jí to při každé příležitosti zcela bezelstně a altruisticky připomenout. Takže ona si se svým kreativním podnikáním, který nedávno rozjela, ale ještě ho bohužel nedostala z červených čísel, připadá jako naprostá nula, Zcela závislá na blahosklonosti manžela. A právě tahle atmosféra v manželství, který navenek působí úplně na pohodu a přitom je uvnitř absolutně toxický a prohnilý, mi na celý knížce přišla asi nejvíc působivá. No a pak samozřejmě taky velmi silný motiv sebeosvobození, protože tahle dáša se na tenise seznámí s ohodně mladším Jakubem který žije v úplně jiný sociální bublině, já bych teda řekla na úplně jiný planetě. Mluví jako kanál, bestarostně rozhazuje prachy, kudy chodí, evidentně teda dost vydělává, ale Dášu nijak zvlášť netrkne, že zřejmě ne úplně legální cestou. Ona totiž v tu chvíli řeší úplně jiné věci, než kde bere Jakub všechny ty peníze. V Jakubově světě plným bezstarostnosti, sexu, drog, alkoholu se totiž z téhletý akurátní dáši úplně přirozeně stane nespoutaná Daisy, která má vítr ve vlasech a najednou se úplně bez výčitek vymkne ze všech těch škatulek, do kterých ji její okolí tak trochu na sílu nadspalo a který stejně byly vždycky malý a nechtěla do nich patřit a najednou je z ní sexy ženská a je si toho docela dobře vědomá. A celý ten příběh je vlastně o vnitřním konfliktu těch dvou, Dáši a Daisy. O konfliktu z odpovědnosti a touhy mít ještě v tom svém ukotveném životě nějaký vzrušení. V tom textu jsou mraky vulgárních slov, je to celý strašně sprostý a celkem bez obalu se tam mluví o sexu, třeba i o análním sexu, takže jestli máte s tímhletím nějaký nepřekonatelný problémy, tak radši zvažte, jestli je tohle opravdu vhodná kniha pro vás. Nicméně, mě to teda nevadilo, naopak mě to hrozně bavilo, ale taky mě to i vzrušilo, i dojalo. Ty vulgarizmy prostě k Jakubovi patřejí po takovým týpkovi. Jednoduše nemůžete chtít, aby mluvil spisovně. To už jsem teda spíš nějakou dobu měla trochu potíž ty 40 letý dáše vztah s takovým nablblým mimozemšťanem vůbec uvěřit, ale co už, no, ono to nakonec vlastně jako únik z její jednotvárný ponižující reality všedních dnů prostě dává smysl. Kapitoly jsou v tom příběhu přeházený na přeskáčku, takže to chce trochu čtenářský pozornosti, abyste se v tom příběhu patřičně zorientovali a utvořili si v hlavě správnou časovou osu. Ale ono se to časem podá a nakonec to vlastně není složitý. Co mi ale trochu uteklo, to jsou názvy kapitol, který údajně vycházejí ze skladeb nějakých hudebních skupin, které já zřejmě neznám ani jejich songy, natož texty. A nechtělo se mi potom vůbec nějak pátrat. Ale vím, že lidi, co tohle rozklíčovali, z toho byli opravdu nadšení. Celkově bych řekla, že z toho, co jsem od Radky Třeštíkový četla, je kde jsi, když nejsi, úplně nejvíc podobný právě té skvělé knížce Foukneš do pěny. Je to podobně chaotický a přitom se to nakonec všechno spojí a všechny otazníky zmizejí. Je to podobně rozháraný a naprosto extrémní. Mě to teda hrozně bavilo a kdybych si měla vzpomenout na knížku, co mě v poslední době bavila úplně nejvíc, tak by to byla právě Kde jsi, když nejsi. Navíc je to mimořádně čtivý, stránky vám běžejí pod rukama, ani nevíte jak, tak to prostě nechcete odložit. A troufám si říct, že jestli se vám líbila pěna, tak se vám bude líbit i Kde jsi, když nejsi. No a naopak samozřejmě. Ještě chci teda doplnit, zatím jsem se k tomu nedostala, ale vždycky jsem to nějak zamluvila, že jediná kniha, kterou jsem od autorky zatím nečetla, je ta předposlední s názvem Tajemství. Já ji mám samozřejmě doma běžela jsem si ji koupit hned, jak vyšla. V očekávání, že to bude další pěna, ale během pár dnů na to jsem si v několika recenzích přečetla, že to druhá pěna není, že je to úplně jiný a to mi tak nějak vzalo drive a odhodlání se do ní hned vrhnout. Navíc je teda dost tlustá, takže na ní zatím ještě nedošlo. Ale jednoho dne přijde i její čas, toho bych se nebála, že ne. Takže moje dnešní schrnutí zní, že Radka Třeštíková tu opět ukázala, že se nebojí vybočit z proudu, nebojí se čtenáře a svoje sledující provokovat a štvát. Já bych teda v soukromí použila ostřejší výraz, který je výrazně výstižnější. A to jsou, myslím, přesně ty atributy, které z ní dělají úspěšnou bestsellerovou autorku. Kde jsi, když nejsi, je podle mě skvělá odpočinková knížka, která vás ale zároveň tak trochu zvedne ze židle tou svojí divokostí. Léto máme teprve v polovině, takže pořád máte ještě měsíc na to, se do ní pustit a osvěžit si tak svoje letní čtení tímhle v skutku originálním kouskem. A tím bych se s vámi dneska rozloučila. Díky za pozornost, jsem opravdu ráda, že jste doposlouchali až do konce. A jestli jsem vás na tuhle letničku nalákala, tak doufám, že se vám bude líbit. Mějte krásný léto, ať už jste na dovolené nebo doma, a za 14 dní jsem tu zase s dalším knižním typem pro vás. Ahoj.